jak asi chutná, ale pokrm vonící. A kde sidla česnek, zazvoní můj vůz. Pro tebe, Amálko, zpívám svý blues. Hovno, co zbrouká si, píseň pokakanou. Když dnes všechny holky v Praze něco dostanou. Zdravě! A to blíží se zájmem dámský záchodky. Ve znaku mám skrvavený kolotky. Veliké přání, víc fekální vůz. A s tímhle vozem pak vyvážet Rus. Tak, tohle video klipečka. A ještě ráno začít. To be continue. To be continue. Ještě jednou, počkej na kameru. To be continue und dann gehen Sie in der zwei Spar. Ano, to neumí německy, prý. Tady. Neumí to, víš, ne? Zkoušte hasiči, Zára prsty v piči! to jste dělali. Že jste rád pivo a jen koře nechali. Oh yeah. Že jste rád